Na programu byly jarmareční stánky s prodejem a občerstvením, kde si příchozí mohli zakoupit různé dobroty. Součástí akce byla také zábava pro velké i malé v hrnčířské dílně u mistra Pregéře, ražba mincí v kovářské dílně či pletení karabáčů. Nechyběly ani další doprovodné akce, jako například návštěva u rytíře, polní pošta, fotokoutek s kostýmy či zvěřinec s domácími zvířátky. Nejen na Zelený čtvrtek byla k vidění v Muzeu fojtství výstava velikonočních vajíček a pohlednic paní Anny Ohnutkové s názvem Radostné Velikonoce. Na výstavě je spoustu krásných, různě ozdobených vajíček a dekorací. Kromě klasických vajíček byly vystaveny také namalované vejce pštrocí, husí, křepelčí, voskové či dřevěné. Děti z mateřských škol také tvořili a odnesli si domů své ozdobené vajíčko a motýlka. Součástí velikonočního veselí bylo také tvoření v centru, které se uskutečnilo v sobotu v pavilonu v centru města od 14 do 18 hodin. Pro příchozí byla k vidění ukázka práce s kolovrátkem či pletení pomlázek. Ve výstavním pavilonu byla také možnost vlastní tvorby vitráže a pro ty, co nechtěli tvořit, proběhlo také čtení z parabible.